horrible thing we started doing now, when we see two characters that totally don't go together, and we're like, oh, očima, fajtím. A až budete, chytněte se za límec, to je jedno. A pak přijdou na vás. A budeš? Chytnete se za límec nebo něco? Kis. Dobrý, ne, není to dobrý. Down, on your knees. Jenom. Já už natáčím, takže můžete, jak budete připraveni, Kuromaru! Ježíš, mě ujela noha, sorry. Můžete jít. Fail. Touch him. Super. Když